Věděli jste, že pěstování obřích, šťavnatých vodních melounů není vůbec výsadou jen tropických a subtropických zemí? Ano, slyšíte správně. Dnes si ukážeme kompletního průvodce, jak vypěstovat sladké vodní melouny přímo u vás na zahradě, i když nežijete na jihu Evropy. Slibuji vám, že po zhlédnutí tohoto videa budete přesně vědět, jaké kroky podniknout od prvního semínka až po slavnostní rozkrojení vašeho vlastního plodu. Možná si teď říkáte, že to u nás prostě nejde, že je tu moc velká zima a melouny nedozrají. To je ale obrovský omyl, který dnes společně zboříme. V tomto videu vám totiž prozradím jeden tajný trik s teplotou půdy, který změní všechno, co jste si dosud o pěstování melounů mysleli. Jste připraveni se mnou vsadit, že letos sklidíte svůj největší meloun v životě? Napište mi hned teď do komentářů, jestli už jste to někdy z melouny zkoušeli a jak to dopadlo. Pojďme na to. Než strčíme ruce do hlíny, pojďme si říct, s kým máme vlastně tu čest. Vodní meloun, správně nazývaný lubenice obecná, pochází původně z horkých oblastí Afriky. Je to rostlina, která ve své domovině miluje spalující slunce, dlouhé léto a specifické podmínky pro svůj růst. Historicky se pěstoval už ve starověkém Egyptě, kde plnil funkci jakéhosi živého sudu s vodou pro lidi putující pouští. To zní jako rostlina, která v našich mírných podmínkách nemá šanci, že ano? Ale díky desetiletím pečlivého šlechtění dnes existují odrůdy, které jsou přímo stvořené pro kratší léta a chladnější noci. Klíčem k úspěchu už není jen místo na mapě, ale to, jak dobře dokážete této úžasné rostlině simulovat její domovské prostředí. A my si dnes ukážeme, jak tuto africkou královnu oklamat, aby si myslela, že roste někde na rovníku a odměnila se vám horou sladkého ovoce. Začněme tím úplně nejdůležitějším, a to je výběr správného místa pro vaši budoucí melounovou plantáž. Možná si myslíte, že stačí prostě vykopat díru kdekoliv na volném záhonu, ale to je velký omyl. Vodní melouny jsou děti slunce a potřebují to nejteplejší a nejsvětlejší místo, které jim na vaší zahradě můžete vůbec nabídnout. Ideální je jižní svah nebo místo chráněné ze severu pevnou zdí či hustým živým plotem. Představte si to jako výběr místa pro vaše lehátko na koupališti. Také si nelehnete tam, kde neustále fouká studený vítr a většinu dne je tam stín. Melouny to cítí naprosto stejně. Často mezi lidmi koluje mýtus, že melouny snesou lehký polostín, pokud mají dostatek vody a hnojiva. To je ale naprostý nesmysl, který vás bude stát celou úrodu. Slunce je totiž to jediné, co tvoří cukr v plodech. Čím více přímého slunce rostlina dostane, tím sladší a větší váš meloun na konci sezóny bude. Navíc sluneční paprsky pomáhají rychleji vysušit listy po ranní rose, což je fantastická a naprosto přirozená prevence proti houbovým chorobám a plísním. Takže než vůbec koupíte první semínka, projděte se důkladně po své zahradě a najděte ten nejvíce osluněný koutek. To je váš absolutní výchozí bod k obrovskému úspěchu. Nyní, když máme to správné místo, pojďme se podívat na to, v čem budou naše rostliny žít. Příprava půdy je krok, který nesmíte nikdy přeskočit. Melouny totiž ze všeho nejvíce milují lehkou, písčito-hlinitou půdu, která je neuvěřitelně bohatá na humus a živiny. Musí to být půda, která se na jaře velmi rychle prohřeje a nezadržuje zbytečně moc vody. Představte si to jako rozdíl mezi houbou na nádobí a kusem tvrdé cihly. Houba vodu nasaje, ale přebytečnou pustí pryč, zatímco v neprostupné jílovité hlíně voda stojí. Zde musíme vyvrátit jeden velmi častý mýtus. Mnoho lidí si myslí, že když meloun obsahuje tolik vody, musí růst v těžké, mokré půdě, která neustále drží vlhkost. Pravda je ale taková, že v těžké a přemokřené půdě kořeny melounů okamžitě začnou hnít a rostlina velmi rychle umírá. Pokud máte na zahradě těžkou půdu, musíte ji odlehčit. Přidejte velké množství uleželého kompostu a klidně i obyčejný písek. Na podzim nebo brzy na jaře je také naprosto ideální zapravit do záhonu koňský nebo kravský hnůj. Tato organická hmota nejenže dodá potřebné živiny, ale také funguje jako takové malé topení ze spodu. A teplo od nohou, to je přesně to, co naše africké rostlinky potřebují ze všeho nejvíce. Dalším naprosto kritickým bodem je samotný výběr správné odrůdy. A tady se dělá asi ta největší chyba ze všech.
Zapomeňte na semínka, která jste si vyšťourali z toho obřího 15kilového melounu, co jste si koupili v létě v supermarketu na dovolené. Tyto odrůdy jsou šlechtěné pro dlouhé a horké klima Španělska nebo Itálie. U nás prostě nemají šanci dozrát dříve, než přijdou první podzimní mrazíky. Představte si to, jako byste chtěli zaparkovat obrovský kamion do garáže pro malé osobní auto. Prostě se to tam nevejde a v případě melounu se to nevejde do našeho krátkého léta. Musíte vždy volit takzvané rané nebo velmi rané odrůdy, které jsou speciálně vyšlechtěné pro pěstování v mírném podnebí. Které to jsou? Mezi absolutní favority patří například odrůda Rosario, která má tmavě zelenou slupku a je velmi odolná vůči výkyvům teplot. Dalším skvělým typem je zlotovolici, což je nádherný meloun se žlutou slupkou, který zraje neuvěřitelně rychle. Tyto odrůdy mají kratší vegetační dobu a stihnou vytvořit krásné, sladké a zralé plody i během těch našich několika teplých letních měsíců. Věnujte tedy výběru semínek v zahradnictví velkou pozornost a vždy čtěte informace na zadní straně sáčku. Tak, máme semínka a jdeme na výsev. Zde narážíme na otázku správného načasování, což je další zkouška trpělivosti každého zahradníka. Kdy je ten správný čas? Rozhodně ne v únoru a dokonce ani v březnu. Ideální čas pro výsev semínek melounů v našich podmínkách je až v polovině dubna. Pokud semínka zasadíte příliš brzy, stane se vám jedna velmi nepříjemná věc. Vaše sazenice se na okenním parapetu začnou strašně vytahovat za světlem, budou tenké, slabé a velmi náchylné k lámání. Představte si to, jako byste maratonce donutili běžet sprint hodinu před samotným startem závodu. Bude naprosto vyčerpaný dříve, než závod vůbec začne. Mezi lidmi koluje mýtus, že čím dříve zasejete, tím větší rostlinu na jaře venku vysadíte a tím dříve budete sklízet. Je to ale přesně naopak. Slabá a přerostlá sazenice po přesazení venku zažije obrovský šok, zastaví svůj růst klidně i na 3 týdny a ty později vyseté, zdravé a silné sazenice ji velmi rychle doženou a nakonec i předběhnou. Pěstování sazenic melounů trvá jen asi 4 až 5 týdnů, takže polovina dubna je naprosto ideální startovní čára pro vypěstování silných a vitálních jedinců, kteří budou připraveni vyrazit do venkovního světa. Když už jsme u toho výsevu, velmi důležité je vědět, do čeho semínka vložíme. Melouny mají jednu velmi specifickou vlastnost. Mají neuvěřitelně citlivý kořenový systém a k smrti nenávidí, když se jim s kořeny manipuluje. Proto zásadně nevyséváme melouny do velkých společných truhlíků s tím, že je později budeme přepichovat a rozdělovat. To by pro ně znamenalo obrovský stres. Místo toho používáme samostatné květináčky. Ideální jsou rašelinové kelímky, které později můžete do země zasadit celé, a kořeny tak zůstanou naprosto nedotčené. Pokud používáte plastové kelímky, vyberte si ty hlubší. Představte si to, jako byste dávali malému dítěti hned na začátku jeho vlastní pokoj, kde bude mít klid a bezpečí pro svůj vývoj. Co se týče zeminy, zapomeňte na to, že přinesete hlínu ze záhonu venku. Ta je plná zárodků plísní, škůdců a je příliš těžká. Zasadit do ní jemné semínko je jako krmit novorozence těžkým pečeným masem. Vždy použijte speciální lehký a sterilní výsevní substrát, který koupíte v zahradnictví. Tento substrát má tu správnou strukturu, aby malý klíček mohl bez námahy prorazit na povrch a začít svůj úžasný růst. Teď se dostáváme k onomu slibovanému tajemství ohledně teploty. Aby semínko vodního melounu vůbec probudilo k životu a vyklíčilo, potřebuje teplo. A tím myslím opravdu pořádné teplo. Mnoho lidí zasadí semínka, položí květináče na studenou chodbu a pak se diví, že i po 3 týdnech mají jen hlínu bez života. Melouny ke svému klíčení vyžadují teplotu mezi 25 až 30 stupni Celsia. Ano, slyšíte správně, téměř 30 stupňů. Bez této teploty prostě budou jen nečinně ležet v zemi a nakonec pravděpodobně uhníjí. Zde se nabízí jedna skvělá finta. Vezměte své oseté květináčky, vložte je do plastové vaničky a položte je nahoru na radiátor ústředního topení nebo je dejte na poličku těsně nad něj. Představte si to jako takový malý útulný inkubátor pro miminka. Jakmile semínkům dopřejete toto africké teplo, budete naprosto v šoku. Klíčení, které by normálně trvalo 2 týdny nebo by se nepodařilo vůbec, proběhne často už za 3 až 5 dní.
Z hlíny najednou vyrazí silné, zelené děložní lístky. Teplo je v této první fázi naprosto klíčový faktor, který rozhoduje o vašem budoucím zahradnickém úspěchu. Jakmile se ale nad povrchem hlíny objeví první zelené lístky, musíme pravidla hry okamžitě změnit. Tady dělá spousta začátečníků svou druhou fatální chybu. Nechají totiž sazenice stále na tom obrovském teple. Výsledkem je, že rostlinka začne šíleně rychle růst do výšky, stonek je tenký jako nit a celá sazenice se po pár dnech zhroutí sama do sebe. Jakmile meloun vyklíčí, musíme teplotu okamžitě snížit na zhruba 20 stupňů Celsia, ale zároveň mu musíme poskytnout absolutní maximum možného světla. Přesuňte tedy květináčky z teplého radiátoru na ten nejvíce osluněný okenní parapet, ideálně orientovaný na čistý jih. Mýtus, že rostlina potřebuje k růstu hlavně teplo i po vyklíčení, je hluboce zakořeněný, ale u sazenic je mnohem důležitější rovnováha mezi teplem a světlem. Představte si to tak, že příliš mnoho tepla a málo světla způsobí, že rostlina zmatká a natahuje se ven ze stínu, který si jen představuje. Snížením teploty její růst lehce zpomalíte, ale díky maximálnímu světlu začne zesilovat. Bude tvořit silný stonek a velké, sytě zelené pravé listy. Taková sazenice je to, co chcete. A co zalévání našich malých melounových miminek? Tady platí zlaté pravidlo, že méně je často mnohem více. Sazenice melounů nesnášejí přemokření. Substrát by měl být jen lehce vlhký, nikdy nemokrý a těžký. Pokud budete sazenice zalévat zhora konvičkou každý den, vytvoříte ideální prostředí pro takzvané padání klíčních rostlin. To je zákeřná houbová choroba, která zničí stonek těsně nad povrchem půdy a rostlina během jediného dne odumře. Jak se tomu vyhnout? Úplně nejlepší technikou je zalévání spodem. Nalijte vodu do misky pod květináčky, nechte půdu nasát vlhkost ze spodu po dobu asi 20 minut a přebytečnou vodu z misky pak bez milosti vylijte. Představte si to, jako byste jemně upíjeli vodu brčkem přesně podle toho, jak máte žízeň, místo toho, aby na vás někdo stříkal z obrovské hasičské hadice. Často také slyším mýtus, že sazenice melounů potřebují pravidelné rozední listů rozprašovačem, aby měli vlhký vzduch. To prosím nikdy nedělejte. Mokré listy u melounů jsou přímou pozvánkou pro plísně, udržujte listy v suchu a vodu dodávejte výhradně ke kořenům. Blížíme se k polovině května a naše sazenice už vypadají opravdu majestátně. Mají několik silných pravých listů a pomalu se chystají na přesun ven. Ale pozor, vzít je z vyhřátého obýváku a rovnou je zasadit na venkovní záhon by byla sebevražda. Musíme je nejprve otužit. Proces otužování je naprosto nezbytný a trvá zhruba týden až 10 dní. Kdybyste ho vynechali, slunce by okamžitě spálilo jemné listy a chladnější noční vítr by rostlinám způsobil obrovský šok. Představte si, že byste vy sami celou zimu leželi doma pod peřinou a pak najednou vyběhli nazí ven do jarního počasí. Takhle přesně by se cítila vaše sazenice. Jak tedy na to? První dny vyneste sazenice ven jen na hodinu nebo 2, a to výhradně do polostínu, kam nesvítí přímé polední slunce. Nechte je zvyknout si na jemný vánek a čerstvý vzduch. Postupně, den po dni prodlužujte dobu, kterou tráví venku, a pomalu je posouvejte více na sluníčko. Na noc je ale stále schovávejte domů nebo do tepla skleníku. Teprve po týdnu tohoto tréninku budou plně připravené čelit venkovním podmínkám natrvalo. Je to krok navíc, ale zaručí vám, že sazenice po výsadbě nepřestanou růst. Zatímco se naše rostlinky venku statečně otužují, my musíme dokonale připravit jejich nový domov na záhoně. Už jsme si řekli o slunci a lehké půdě. Teď ale použijeme jednu profesionální pomůcku, která v našich podmínkách představuje obrovský rozdíl mezi průměrnou a fantastickou úrodou. Je to černá mulčovací netkaná textilie. Tuto folii natáhněte a pevně upevněte po celé ploše záhonu, kam budete melouny sázet. Co to udělá? Černá barva úžasně přitahuje sluneční paprsky. Pod touto fólií se půda ohřeje klidně o 5 až 8 stupňů, více než okolní nezakrytá zemina. A jak už víme, melouny milují teplo od nohou. Představte si ten rozdíl, jako když si v parném létě obléknete černé tričko místo bílého. Zároveň tato textilie perfektně zadržuje vlhkost v půdě, takže nebudete muset tak často zalévat a hlavně skrze ní neproroste absolutně žádný plevel.
to znamená konec otravného pletí. Mnoho tradicionalistů razí mýtus, že půda pod fólií nedýchá a zapaří se. Pokud ale použijete kvalitní propustnou netkanou textilii, nikoliv obyčejný igelit, půda bude krásně dýchat, propustí dešťovou vodu a vytvoří pod sebou mikroklima, ze kterého budou melouny doslova nadšené. Je konec května nebo úplný začátek června a venku už nehrozí nebezpečí nočních mrazíků. Nastal ten slavnostní okamžik, jdeme sázet. Do natažené černé textilie vyřízněte ostrým nožem malý kříž a do tohoto otvoru vyhlubte jamku. Vytáhněte sazenici z kelímku a teď buďte maximálně opatrní. Pamatujete, jak jsme si říkali, že melouny nenávidí narušení kořenů? Zkuste zachovat celý kořenový bal naprosto v celku, sazenici vložte do jamky. A jak hluboko? Tady přichází další důležitý tip. Nesázejte ji hlouběji, než rostla v květináčku. Pokud stonek zasypete zeminou příliš vysoko, je zde obrovské riziko, že začne hnít. Představte si to tak, že rostlina potřebuje dýchat přesně v tom místě, kde se její stonek dotýká země. Jakmile je sazenice v zemi, jemně kolem ní přimáčkněte hlínu. Celý tento proces musí proběhnout s takovou péčí, jako byste stěhovali umělecké dílo do nové galerie. Žádné hrubé mačkání, žádné otrhávání lístků. Čím méně rostlinu stresujete při výsadbě, tím rychleji se uchytí a začne tvořit nové listy. U výsadby ještě chvíli zůstaneme, protože je tu otázka sponu, neboli vzdálenosti mezi jednotlivými rostlinami. A tady se lidé často dopouštějí obrovské chyby způsobené chamtivostí. Vidí malou sazeničku a myslí si, že jich mohou dát 10 na plochu 1 metru čtverečního. To je ale obrovský omyl. Vodní meloun není malá vzpřímená květinka. Je to masivní plazivá liána, která se dokáže rozrůst do neskutečných rozměrů. Jeden jediný kořen dokáže vyprodukovat šlahouny dlouhé i přes 3 metry. Minimální vzdálenost mezi 2 sazenicemi by měla být 1 metr a pokud máte dostatek prostoru, klidně jim dejte i 1,5 metru. Mýtus, že více sazenic blízko u sebe znamená větší celkovou úrodu plodů, je past. Když je rostlinám těsno, začnou mezi sebou agresivně bojovat o vodu, živiny v půdě a hlavně o sluneční světlo. Představte si to jako narvaný ranní vlak metra, kde se lidé mačkají a nikdo nemá prostor se ani nadechnout. Přesně tak se budou cítit vaše melouny. Výsledkem husté výsadby bude záplava nemocného listí a jen pár ubohých, malých a zakrslých plůdků. Sazenice máme sice bezpečně v zemi, ale jarní počasí u nás bývá velmi zrádné. I na začátku června se mohou noci citelně ochladit. Proto je nesmírně chytré mladé rostlinky chránit i nadále. Nyní na řadu přichází bílá netkaná textilie. Tou můžete celý záhon opatrně přikrýt. Bílá barva propustí dostatek důležitého slunečního světla, ale zároveň vytvoří nad rostlinami takovou malou, útulnou a teplou deku. Zabrání tomu, aby studený noční vítr rostliny ofoukl a zpomalil jejich křehký vývoj. Představte si tuto textili jako lehkou jarní bundičku, kterou si obléknete, když se sluníčko schová za mraky. Je to obrovská pojistka proti nečekaným výkyvům počasí. Tuto bílou fólii můžete na záhoně nechat klidně první 2 až 3 týdny po výsadbě. Nezapomeňte ji ale na několika místech zatížit kameny nebo prkny, aby vám ji neodnesl silnější poryv větru. Až rostliny začnou tvořit dlouhé šlahouny a objeví se první žluté květy, textilii musíte trvale odstranit, abyste uvolnili cestu hmyzu, který musí přijít květy opylit. Pojďme se nyní podívat na vodu. Jak správně zavlažovat už vzrostlé rostliny na venkovním záhonu? Tady panuje jeden obrovský omyl. Lidé si myslí, že když je venku horko, musí melouny zalévat trochu a každý den a ideálně na ně stříkat vodu hadicí, aby se jakoby schladili. To je ten nejhorší možný přístup. Pokud melouny zaléváte často a po malých dávkách, jejich kořeny zůstanou těsně pod povrchem půdy a při prvním suchém dni okamžitě uschnou. Správná technika zálivky spočívá v tom, že melouny zaléváme méně často, například jen jednou za 4 až 5 dní, ale za to obrovským množstvím vody, která se vsákne hluboko do země. To donutí kořeny růst do hloubky, kde je stabilní vlhkost. Představte si to jako vydatný, několikahodinový letní déšť místo krátké 5minutové přeháňky.
A co se týče polévání listů na osvěžení, na to úplně zapomeňte. Pokud budete kropit listy, do týdne máte na melounech plíseň okurkovou a celá vaše práce přijde vniveč. Zalévejte vždy opatrně přímo ke kořenům, ideálně večer nebo velmi brzy ráno. Úplně nejlepší možností je instalace jednoduché kapkové závlahy pod černou fólií. Jakmile rostliny trochu povyrostou, nastává období, na které se všichni těšíme. Na šlahounech se začínají objevovat první malé plody. Jsou veliké jako pingpongové míčky a vy byste je nejraději chodili pozorovat každou hodinu. Tady ale číhá jedno obrovské nebezpečí, které se jmenuje hniloba. Vzhledem k tomu, že meloun leží přímo na zemi, dotýká se vlhké půdy nebo i té naší fólie. Pokud přijdou deštivé dny, vlhkost se pod plodem drží a meloun může velmi rychle začít hnít od spodu dříve, než vůbec vyroste. Jak tento problém vyřešit? Je to neuvěřitelně jednoduché. Pod každý rostoucí plod musíte podložit suchou bariéru. Může to být hrst suché slámy, kousek dřevěného prkénka, polystyren nebo třeba stará mělká miska obrácená dnem vzhůru. Představte si to, jako byste vy sami měli spát na studené a vlhké podlaze versus v suché posteli z matrací. Tím, že plod zvednete o centimetr od vlhkého povrchu a zajistíte pod ním cirkulaci vzduchu, udržíte ho v dokonalém bezpečí a suchu. A hniloba nebude mít absolutně žádnou šanci vaši krásnou úrodu zničit. Pojďme se chvíli bavit o jídle. Aby mohl vodní meloun vytvořit obrovský plod a natáhnout šlahouny do všech stran, potřebuje neuvěřitelné množství energie. V první fázi růstu, hned po výsadbě a během tvorby dlouhých výhonů, potřebuje rostlina především dusík, ten je hnacím motorem pro tvorbu zelené hmoty. Tady se skvěle uplatní přírodní hnojiva. Naprosto fantastická je například doma vyrobená jícha z kopřiv. Je to sice docela zapáchající lektvar, ale pro rostliny je to čistý energetický nápoj, plný snadno vstřebatelného dusíku. Zalévejte s ní ředěnou v poměru 1:10 zhruba jednou za 14 dní. Často slyším mýtus, že bez drahých chemických hnojiv z obchodu se velkých melounů nikdy nedočkáte. To je naprostá hloupost. Pečlivě připravená půda a dobrá přírodní výživa udělají mnohem lepší službu. A vy budete mít jistotu, že jíte plod bez zbytečné chemie. Představte si dusík jako stavební kameny pro zelené lešení rostliny. Dokud rostlina roste do délky, dusík je její nejlepší přítel. Ale pozor, jakmile se na rostlině objeví první samičí květy a začnou se tvořit zárodky vytoužených plodů, jídelníček musíme radikálně změnit. Pokud byste totiž dál přidávali velké množství dusíku, rostlina by tvořila jen další a další zelené listy, ale plody by zakrněly a opadaly. Ve fázi květu a růstu plodů meloun naléhavě potřebuje především draslík a fosfor. Tyto dva prvky jsou zodpovědné za to, že plody narostou do velkých rozměrů, budou mít krásně červenou a křupavou dužinu a hlavně se v nich uloží maximum cukru. Kde tyto prvky vzít? Skvělým přírodním zdrojem draslíku je například čistý dřevěný popel, který můžete opatrně rozsypat kolem rostlin. Pokud chcete mít 100% jistotu, zakupte si kvalitní tekuté hnojivo určené přímo na plodovou zeleninu, například hnojivo na rajčata, a používejte ho přesně podle návodu na etiketě. Představte si to tak, že jsme skončili se stavbou lešení a nyní začínáme interiérové vybavení našeho domu. Draslík je tím hlavním designérem, který tvoří tu sladkou chuť, kvůli které to všechno vlastně děláme. A teď se dostáváme k tématu, které mnoho lidí překvapí. Opylení. Vodní meloun má na jedné rostlině oddělené samčí a samičí květy. Samičí květ poznáte velmi snadno tak, že má pod svými žlutými okvětními lístky už takovou malinkatou zelenou kuličku, jakoby miniaturní melounek. Samčí květ je prostě jen květ na tenké stopce. Aby z té malé kuličky vyrostl obří plod, musí se pyl ze samčího květu přenést na ten samičí. Za normálních okolností to bravurně zvládnou včely a čmeláci. Ale co když je delší dobu deštivo, chladno a hmyz zrovna nelétá? Zde koluje mýtus, že každý samičí květ automaticky znamená plod. Bohužel neopylený květ jednoduše zežloutne a po pár dnech odpadne. Pokud chcete mít 100% jistotu, musíte si zahrát na dohazovače vy sami. Vezměte čistý štěteček,
Jemně s ním pošimrejte střed samčího květu, abyste nabrali žlutý pyl, a poté ho opatrně otřete do středu toho samičího květu. Můžete také samčí květ utrhnout, odstranit mu žluté lístky a rovnou s ním samičí květ pohladit. Je to neuvěřitelně snadný trik, který vám zachrání úrodu, když je příroda zrovna trochu líná. Představte si, že máte na jedné rostlině úspěšně opyleno 10 plodů. Radujete se, že budete mít obrovskou zásobu melounů. Zde ale přichází tvrdá realita a potřeba občasného zásahu s nůžkami. Tomuto postupu se říká zaštipování. Pokud totiž na rostlině v našich podmínkách necháte růst všechny plody, rostlina nedokáže rozdělit svou energii tak, aby je všechny uživila. Výsledkem bude 10 malých, nezralých a bledých kuliček bez chuti. Obecné a velmi důležité pravidlo zní, že na jedné rostlině melounu byste měli ponechat maximálně 2 až 3 nejhezčí a nejzdravější plody. Všechny ostatní plůdky bez milosti odstraňte. Je to sice těžké rozhodnutí, ale je naprosto nutné. Stejně tak je velmi chytré zaštípnout konec hlavního šlahounu zhruba za 3. listem, za posledním ponechaným plodem. Rostlina tak přestane plýtvat drahocennou energií na tvorbu dalších nesmyslných metrů zelené hmoty a místo toho začne pumpovat úplně veškerou svou sílu, vodu a živiny už jen a jen do těch 3 vyvolených plodů. Je to, jako byste měli pecen chleba. Když ho rozdělíte mezi 10 lidí, nikdo se nenají. Když ho dáte 3, budou nasycení a spokojení. A jsme ve velkém finále. Závěr léta se blíží. Melouny před vámi leží jako obří zelená vejce a vy si kladete tu nejzásadnější otázku ze všech. Kdy už je konečně zralý? Utrhnout meloun příliš brzy znamená mít doma bezbarvou a nedobrou okurku. Nechat ho tam moc dlouho znamená přezrálou a blátivou dužinu. Existuje mýtus, že čím je meloun větší, tím je určitě zralejší. Velikost ale nehraje žádnou roli. Jak to tedy spolehlivě poznáme? Mám pro vás 3 neprůstřelné znaky. Za prvé, podívejte se na ten úplně nejbližší malý úponek. Takovou tu zakroucenou kudrlinku na šlahounu těsně u stopky plodu. Jakmile tato kudrlinka úplně zhnědne a uschne, je to první skvělé znamení. Za druhé, opatrně plod nadzvedněte a podívejte se na místo, kde se dotýkal země. Tato skvrna už nesmí být bílá ani zelená, ale musí mít krásně sytou, tmavě žlutou barvu. A za třetí, staré dobré poklepání. Zavřete dlaň v pěst a jemně na slupku zaťukejte. Zvuk nesmí být plný a tupý. Musí znít lehce dutě, jako by uvnitř rezonoval, jako když zaklepete na prázdný dřevěný sud. Pokud splňuje všechny tyto 3 znaky, vezměte nůž, odstřihněte stopku a připravte se na tu nejlepší letní hostinu. A je to tady. Představte si ten moment, kdy položíte ten obrovský těžký meloun z vlastní zahrady na kuchyňskou linku. Vezmete velký nůž a s charakteristickým křupnutím ho rozkrojíte na půl. Objeví se před vámi nádherně červená, jiskřivá dužina a celou místností se okamžitě rozvoní ta neuvěřitelně svěží a sladká letní vůně. Ta chuť, když se poprvé zakousnete, je s těmi z obchodu naprosto nesrovnatelná, protože víte, že jste do něj vložili svou vlastní péči od malého semínka. Dnes jsme si společně prošli celou cestu. Od výběru toho nejslunnějšího místa přes důležitost tepla při klíčení, chytré použití černé folie pro zahřátí půdy, až po správné zaštipování šlahounů a ty tajné znaky dokonalé zralosti. Ukázali jsme si, že pěstování vodních melounů v našich podmínkách není žádná magie, ale spíše soubor chytrých a logických kroků, které když dodržíte, příroda vás ohromně odmění. Děkuji vám, že jste toto video sledovali až do konce. Věřím, že jste nyní plní odvahy a nadšení to letos vyzkoušet na vlastní pěst. Pokud vám tyto rady přišly užitečné, nezapomeňte prosím kliknout na tlačítko odebírat, ať vám neutečou další zahradnické tipy. A určitě dejte videu like. A slíbená otázka na závěr. Jaké je vlastně vaše absolutně nejoblíbenější letní ovoce, které si pěstujete na zahradě? Napište mi to dolů do komentářů, hrozně rád si to přečtu a odpovím vám. Mějte se krásně a ať vám to letos fantasticky roste.